Dobrý den, já jsem Šedran a vítejte u druhé epizody ze série Agrarian Skies 2. V poslední epizodě jsme tady akorát tak začínali s takovýma těma běžnýma základama. Dělali jsme tady něco v podstatě s Tinker's Construct, dělali jsme tady něco s odměnama, něco s tady tou Questing Book a potom jsme tady strávili celkem zajímavou noc. Je nás tady z tohoto ostrovku napadali celkem mobové a to je asi tak všechno. A v této epizodě já bych teda chtěl pokračit v podstatě tady tom a chtěl bych udělat teda pár věcí, chtěl bych pokročit v questech a doufejme, že se dostaneme celkem daleko. A já jsem teda ještě si tady celkem chvilku ladil, já vážně mám další saplingy. V tom případě asi nenecháme růst dva stromy takhle blízko u sebe. A já jsem tady teda ještě si ladil něco s audiem a zjistil jsem, že mám tady watering can v inventáři, což mě celkem překvapilo, ale jsem za to rád. A v podstatě to akorát budeme asi potřebovat naplnit vodou. Není naplněná, je empty, ok, ok. Nahoru, nahoru. Tak a s tím teda budeme moc zalévat a tím taky rychleji tady růst některé plodiny, to už je tři čas. A doufejme, že v podstatě budeme teď potrinkem, ok, doufejme, že je plná. A snad teda teď budeme moc pokročit do dalších questů. Já jsem tam jenom tak lehce nahlídnul a potom jsem si říkal, že v podstatě radši do toho moc koukat nebudu, protože mě celkem dochází saturace, takže bych se na to chtěl vrhnout trochu rychleji. Tak. A první, co budeme dělat, tak je, že tady vezmu silkwormy, který jsem mimochodem dostal tady do toho questu. Learning Skyblocks, tady v podstatě je strict attached. Nejdřív uděláte kruh, potom máte šanci, že vám padne silkworm. Vezmete silkworma, plácnete ho na list, on se začne investovat a zároveň má šanci, že napadne i ostatní listy. Tak to tady zatím můžeme nechat jet. A já bych teda chtěl v této epizodě se dostat co nejdřív k nějaké farmě, což pro mě bude znamenat, že já budu potřebovat hromadu věcí, které se dají kompostovat, což je teda možná, že bychom se na to mohli podívat velice rychle. A jak si vyrábí v podstatě hlína, tak je to. A jestli jsou tady na to teda recepty, pokud ne. No. Ok, tak ne. Ale každopádně na to určitě budeme potřebovat barel dřevěnej, ve kterým se v podstatě všechny věci, tady ty kouzla budou odehrávat. Takhle. Takže uděláme rovnou ještě jeden, když jsem v tom. Tak. A tady ten barel teda má několik využití. Jedna je z toho teda, že do ní může napršet voda, což asi rovnou tady využijeme, protože teďko nemám žádný baket. A druhá je, že v tom můžu kompostovat nejrůznější věci, jako třeba saplingy, a nebo posledně jsem tady dostal tady rotom fleše, tak to tam můžu nacpat, je tam teď 30%, jakmile tam bude 100%, se to začne investovat a jo, já mám tady saplingy, ok. A začne to teda vytvářet hlínu, já koukám, že máme nějakou hlínu tady, takže bych možná mohl rozsázet tady ty plochy v podstatě a vytvořit tady nějakou plošinku, na který bychom mohli nějak efektivněji růst tady ty stromy. Co by mě zajímalo, co mi vypadne z barevného glowstone, když ho rozbiju. Barevný glowstone, ok, v tom případě asi nebude žádný problém tady osvítit celý ostrov, protože ho potom úplně jednou všem můžu dostat zpátky. Ok, často tady osvítit. Tak jo, ostrov osvícený, krásně, teď by se tady teda nemělo nic spavnovat, možná ještě na střeše něco. Tak jo, tak teď by se tady nemělo nic spavnovat, tak to bychom teda měli zajištěný celý ostrov, takže teď v konci akorát budu muset dávat bacha na to, když budu dělat nové platformy, jak aby tam v podstatě, jo, tady to je zkusený a tady to se začíná teda investovat, tak abych tam v podstatě dával světlo, jenom by to mohlo být celkem nebezpečný, tak jo. Máme další kruk a předpokládám, že teď ještě budu potřebovat ty stringy a ty právě získám z tady těch listů. Okay. Jeden stačí? Jeden stačí, super, tak jo. Můžeme vybrat buď sugarcane nebo seedy a spawn sheep, ok. A já bych si docela vybral seedy, ok. Vidíme potom, jak moc dobrý to bude rozhodnutí. Tak a to zatím teda nechám všechno tady. Ty po této seedy a pustíme se teda do rozšiřování tady té platformy, bych to tak viděl, takže asi teď zkusím namlátit co nejvíc stromů a co nejvíc tady teda využít ty bloky, co jsem tady natěžil, možná ještě tady trochu ukopnout nějaký patra, pravděpodobně tady to zelený teď pojede dolů
a budeme rozšiřovat nejspíš tady tím směrem před barák. OK, tak jo, tak vychází slunce, nic se tady nespavlo, což je dobrá zpráva. Já jsem tady teda zrovna tady tu plošku přímo tady před svým barákem, aby to tady bylo trochu víc prostorný a trochu víc bezpečný, doufejme. Ještě tady teda budu zadělávat tady ty náhodné díry, které tady jsou, ale jinak by to mělo být v pohodě. A tady teda mám teď vysázených pár stromů, doufejme, že mě brzo teda většinou růst a mě brzo teda dají materiály, které já budu potřebovat. A já jsem teda taky skopal tady ten strom a měl jsem z něj 24 stringů a myslím, že i ty stringy bych měl být schopný dát do tady toho barelu a měli bychom teda být schopni teď začít produkovat právě tady tu hlínu. Tak to teda teď pojede a já se mezi tím podívám, co nás tady čeká. OK, vidím další tři questy otevřený. Není fishing rod a ryba. OK, to by nemuselo být těžký, to bychom dokonce mohli udělat. Ještě pár těch stringů mě zbylo. Tak, fishing rod. A pokud se pamatuju, bychom možná mohli mluvit i v tajtom. Se hned dozvím, jestli tomu tak je. Pokud ne, tak asi budu muset udělat nějaký jezírko nebo něco takového. A nebo v podstatě využít tam ten jeden source block, který je nahoře. Jinak vlastně tu rybu z toho dostaneme. No OK, tak jo. Ale dejme tomu, že se tady to mluvit nedá. Že budeme asi muset nejdřív získat nějakou vodu. Tak jo. A předtím teda vyrobit barel a získat cobblestone. OK. To dostaneme Rainmaker. Vážně. Zní fajn, jinak tam je sieve. OK, ten wardback, crossbow a writing pickaxe a to jsou tři questy, které máme takhle možný udělat. No dobrá, takže to asi pro mě bude znamenat, že já si tady ještě udělám jedno místo s hlínou. A tady, to není hlína. Tady udělám jedno místo s hlínou, možná ještě trochu dál. OK, neplej to hlínou, nechám ji tam. A tady to teda vyrosteme, tady ten strom a ten zase osadíme těma silkworbama a ten se teda a tady v podstatě v rohu bude právě na ty stringy a já koukám, už začínám být celkem hladovej a pokud jsem pletl tady to jabko, jo, tak mi dává půl hunger baru. Možná, že bych si měl trochu pospíšit s tím, tak. OK. Kruk. To je ono. vlastně ne kruk. Silkworm. To je ono. Tak jo. Tady může jet. Tady ty listy vůbec neupadávají. Zajímavý, OK. To je novinka. Doufejme, že to nebude tak strašný. Každopádně, já mám takový pocit, že víc než tady těch 10 kousků hlíny, co teď mám položených, nebo spíše mám teď 7, 8, 9 těch položených. Že ještě jeden položíme, ale ten tu přebytečnou hlínu bych teď mohl já procesovat přes Sejto a dostat z toho nějaký extra materiály. OK. Mimochodem, pokud se pamatuju dobře, tak tady ty silkwormové jdou smažit. A tyčkou. Jo, to by šlo. Na žebřík. A nebo nějaký dřevo. By bylo asi mnohem lepší. Tak schválně, smažený silkworm. Jo, půl srdíčka. Teda půl hunger baru, ok. Jedno jabko. Půl hunger baru. A starý dobrý buff well fed. Dobrá, ok. Tak jo, to jsme měli. Asi nebudeme nějak extra ztrácet čas. Tady osadíme všechny stromy a hrát závod s hladem. Vyhrávat. OK, hlína se zatím udělala, to je paráda. Tak a nechám zatím tady ze saplingu udělat další. Tak a doufujeme, že snad toho stromu mě teď vypadne dost těch stringů, protože bych si třeba chtěl dělat sif a začít sifovat teda věci. Ale možná, že mi taky nestálo teda, že mi bylo špatný udělat nebo začít dělat nějakou zahrádku. Pokud se pamatuju, tak na tady té mapě jsou nástroje, které nejsou Stinkers Construct na jedno použití. A možná, že jsme to mohli vyzkoušet. Schválně. A aha.
Že by zahrádka nešla udělat? Jo. This hoe cannot hoe anything. Jo. Tak jo. Dobrá, tak už ani to jedno použití nemají ty věci, tak už je to ještě na větší úrovni. OK. Tak jo, bychom mohli udělat tady ten nástroj, který nám snad s tím trochu pomůže. Akorát na to budu potřebovat lopatu a akorát na to budu potřebovat ještě jedno, jak to bylo. Jo, to se tak sekira, to už mám tady připravenou, takže to by snad nemělo být problém. Já dokonce mám jednu, OK. já věděl, proč ji dělám navíc. To nebyla náhoda. No, možná trochu. Tak, že s motokem by se to snad mohlo povíst. Jo, super, tak. A ještě to upíchnu tohle, abychom mohli začít pěstovat něco užitečného, třeba sídy, letus, to je salát, pokud se nepletu. OK, jo, ono se to potom dá ještě vyšlechtit, OK. OK, no to se podívám později, dobré. Začneme s bramborama. To jsou potato? Jo. Bohá asi nejlepší, tak. Necháme. OK. Myslím, že s matokem se ještě dá taky mlátit takhle dřevo. To je taky superový. Tak. Víc využití najednou, super. Jak na tom jsou naše červy? Lahodní. To je. Tak jo, další hlína na světě. Já bych docela zkusil, jestli se náhodou ty brambory nepůjdou takhle líp vyrůst. Oh, co to bylo? Co to je? Co je tohle? Crops? 14%. OK. Dobře, já jsem si říkal, že na to použiju bone meal, protože jsem si ho vzal k sobě, ale nejdřív jsem to chtěl takhle povotrinkenovat. A on se takhle roztáhl na ten druhý. Jsou brambory pořád? Vypadá to trochu jinak. Jo, to určitě nejsou brambory. Kolik to má mačer, OK. Oh, ups. To asi nebyl nejlepší postup, jak to sklízet. No, nevadí, OK. Doufujeme, že časem se na to přijdu, jak na to. OK, pravím. A zasadit bramboru. Dělat z brambory sídy, zasadit sídy. Sídy nemůžu zasadit. Jo, aha, takhle. Sídy můžu zasadit jen do farmledu. Je dobrý vědět. Jo, každopádně máme tady ty dvě hlíny a já bych se chtěl taky podívat teda na tady tu sif, když už teda mám dostatek stringu, snad to už nemá problém. A tu potřebovat jenom tady ty dva sotmeše, nějaký celý dřeva a nějaký tyčky, tak to by snad mělo být všechno. A pak máme tyčky tady, takhle, OK. Tak, to můžeme šoupnout kamkoliv. Začíná pršet. Možná, že využijeme toho deště rovnou, protože to se taky nemusí opakovat a uděláme něco takového, že bych si vyrobil pár barelů. Možná ještě trochu víc. Když už tak už. Protože tady ty barely teda, no tak, tady ty barely teda dokážou, pokud v nich nic není, tak dokážou do sebe takhle natáhnout vodu. Takže využijeme toho deště, nebudeme to přespávat. A v podstatě takhle získáme vodu, která se potom bude hodit. Tak a mezi tím já tady můžu prosít tady tu hlínu, co tady mám. A z toho dostanu jednak šutry a jednak sídy. Možná, že jsem si ty sídy neměl brát z toho questu. Člověk nikdy neví. Každopádně šutry máme, quest taky. A já si můžu vybrat crossbow, protože krumpáč mám. I když možná, že by mohl mít nějaký enchant. Reinforced 1. Útok 3, co já mám? Skoro to samý. OK, nemůžu je spojit náhodou? Ne, OK. Tak jo, jak máme záložní krumpáč, tak jo. Tady jsme měli a v batohu víc světel. Tady nebude tma. Tak jo. A česta plná, že se do ní už skoro nic nevyjde. To je ještě v pohodě ty jabka. Předpokládám, že časem je přestanou dodávat tolik v podstatě hunger barů jako teďko na začátku. OK, tak já si tady asi vezmu zbytek těch seedů, přemknu víc seedů a zkusím teďkon, jestli tady se mi povede namnožit tady víc teďkon
tady ty zahrádky. Tak jo, tak jsem teď tady zase upracovával celkem dlouho tady ty stromy. No, zhruba tak nějak přiměřeně času jsem tomu věnoval. Hlavní je v podstatě tady na té mapě se nějak nezastavovat a jak v podstatě se neflákat a nepřemýšlet nad tím, a proto v podstatě jako ze začátku tak nějak chce urychlu a nic nějak extra k tomu moc neříkám. Ale teď bych řekl, že to už bude v pohodě, protože mám ten watering can a mám tady teď 5 hlíny a pokud se nepletu, tak já dokážu vykompostovat i tady ty brambory, které jsou celkem dobrý. Takže už by to snad mělo být v pohodě, už bych měl být schopný tady získat celkem docela velké množství té hlíny, takže bych měl být v pohodě, co se týče jídla. A já bych řekl, že to by taky mohlo být co by z této epizodu, že jsme si teď krásně zajistili zdroj jídla, já to tady pravděpodobně ještě lehce rozšířím a pokusím se udělat tady tu plošinku trochu hezčí, protože se mi ani zamák nelíbí. Sice to splňuje svůj účel, že v podstatě stromy rostou a nic se tady nespavnuje, ale to by šlo ještě rozhodně lepšit. Každopádně, děkuji, že jste se podívali na tuhle epizodu a naschledanou.